Zdravím, vítám vás u dalšího dílu našeho výletu do zákulisí mediální skupiny Televize Nova. Já se jmenuji Jakub a dneska bych tu přivítal Váru Divišovou. Ahoj, ahoj. Báro, jsi náš první host, kterého diváci znají i z televizní obrazovky. Ale já se ti zeptám, kde tě kolegové najdou. Tady, u nás na kopečku. Uh, jako v jaké redakci? Nebo uh, jaké v najdouně, části? najdouně v prvním patře? Je to první patro, je to první patro. V prvním patře teďka zrovna nás odstěhovali a sedíme s redakcí víkendu a života ve hvězdách po Ale potom se zase budeme, když se nám malovala a zútulňovala naše původní kancelář, tak se budeme po prázdninách stěhovat zpátky. Snad možná dokonce i s novým týmem. I s novým týmem? <laughs> rozšířeným týmem, tak a... staronovým rozšířeným týmem. <laughs> Já už tě znám hrozně dlouho. A ještě dřív, než jsem nastoupil z televizní obrazovky. A... Takže si. Toho dělala strašně moc. Co tě nejvíc bavilo? Mě nejvíc bavily vždycky zprávy a ty střepiny vlastně, protože střepina, střepiny jsou taková prodloužená ruka toho zpravodajství, že to je vlastně aktuální publicistika, tak tam je byly, bylo vždycky nejlíp. Ale víceméně já jsem tady vystřídala snad úplně všechno, kromě koření. Jinak jsem vlastně dělala snad všechny pořady. No, seděla jsem i na službě na tom Ach. začátku, zvedala jsem telefony a poslouchala jsem horké typy, kam všude musíme přijet a co všechno musíme uh, určitě natočit, takže chodila jsem do archivu, uh, hledat v kazetách uh, nějaké materiály, jezdila jsem starším, profesně starším kolegům a natáčet ankety, když jim se nechtělo <laughs> a podobně. Úplně všechno jsem si vyzkoušela. Dokázala by si vzpomenout, jak jsi se k nám dostala na úplném začátku? dokázala, že já jsem vlastně dělala, já už dělám 18 let v televizi a dělala jsem předtím v Jihlavě v regionální televizi, potom i v Českých Budějovicích a potom jsem se vlastně s téměř tříletou praxí hlásila jsem na konkurs. A prvně mě tedy nevybrali, jsem byla uh, vlastně uh, čtvrtý náhradní, brali tři lidi, no a potom ten jeden naštěstí odpad, takže se dostalo na mě a vlastně dneska jsem tady z těch lidí, který tehdy se kterými jsme tehdy nastupovali, tak jsem tady jediná. Život je zvláštní v tomhle, ale myslím, že to pro nás bylo velké štěstí. Tam, pro mě jste mě nechtěli, no. Pamatuju si to. Ale, ale čtvrtý náhradník je pořád povedený. Ano, ano, ano. A relativně nedávno v našem neustále spěchající době a Nova odvysílala, jak už se tak tady dělá, volební debaty, což je extrémně náročné z mého pohledu. Jak pro moderátora, tak pro zbytek týmu. Jak se na takovou věc připravuješ? No, já, já, úplně nevím, jestli se na to dá připravit, protože to vlastně musíš sledovat na denní bázi všechno, jo? že, že já, já, vlastně, když se mě ptají vždycky před těma debatama, jak se připravuješ, tak já tu otázku hrozně nemám ráda, protože jakákoliv odpověď na ní je špatně. Jo? Já si pamatuju, jak Ray prostě jako třeba zmínil nějakou lhůtu, po, po, kterou se připravoval a hned ho pranířovali prostě moderátoři ostatních televizí, že, že to je málo a že to takhle říct nemůže. Takže já vlastně to sleduju na denní bázi. Samozřejmě potom se zaměřuju na některé konkrétní věci, samozřejmě na ty lidi, na ty kandidáty, lustruju si je vlastně, takže, takže si dávám spíš dohromady před tou volební debatou nějaký kontext, ale o většině těch věcech vím do hloubky, nebo snažím se. Střepiny už jsi zmínila, poměrně oblíbený pořád, vždycky schrnuje vlastně události, jak probíhá výběr vlastně toho obsahu pro ten jeden díl? No, většinou se opíráme o, o to, co se děje, o, to, o ty aktuální události, s tím, že my se ve střepinách snažíme ještě ty základní zprávy, ty informace o tom posunout ještě někam jinam, přinést třeba nějaký netradiční pohled, přinést nějaký vlastní komentář k těm tématům, které se udály a podobně. Takže vlastně my vybíráme témata na základě toho, co rezonuje ten týden, co vlastně, o čem my víme, že se diskutuje a zřejmě bude i diskutovat dál a snažíme se vlastně ještě přinést něco, něco nového. A potom samostatnou kapitolu, tam jsou takové moje oblíbené perly týdne, kdy já hrozně ráda, kolegové mě mají taky hrozně rádi za to, a projíždím všem kolegům hrubáče, vlastně většinou jako když točí nějakou politiku a, a vlastně sbírám takový ty jako kdyby off record momenty, ale ona už je ta kamera spuštěná, takže je tam spousta vtipných historie, které ráda vlastně projíždím, nebo projíždím, když je sněmovna, tak z ten protokol je to teda dlouhý čtení, ale vyzobávám vlastně i z toho, takže to je takový moje guilty pleasure, jak bych to nazvala perly týdne. Ten tým kolem Střepin, říkala si, že nás možná čeká nějaké rozšíření. Bude to, když se ten tým rozšiřuje, a měl bych třeba šanci já rozšířit ten tým? Vlastně kde, Chtěl kde bys. hledáme, Chtěl kde bys. hledáme typologie? My hledáme nějakého zkušeného redaktora, který má vlastně vlastní nápady, který by nám přinášel, který by nám přinášel nějaká neutřelá témata, která by třeba ani nemusela být vlastně v souvislosti s tou aktuální zrovna agendou, protože na to tam kolegyně mám i u studenou a vlastně ještě bychom rádi tam měli někoho, kdo prostě Třeba bude přinášet nějaké zajímavosti, jako něco, něco co vlastně jako třeba uh, otevřeme my sami nějaké téma. Máš poměrně náročnou časově, jako náročnou práci. Uh, co děláš, když zrovna nic neděláš? <laughs> no, to já nevím, jestli někdy <laughs> nic nedělám. Ale jo, uh, já ráda chodím do přírody na procházky, vzhledem k tomu, že. Uh, jako správná novačka, po 16 letech už i bydlím na Barandově několik posledních let, takže já chodím do práce pěšky a cestou z práce, zejména když je třeba tak hezky, jako je dneska, tak já se procházím pro kopák, jenom, to vlastně domů vezmu přes pro kopák a vlastně já jenom tak třeba poslouchám ptáčky, hledám lístky, podobně takový jako, to je moje to to nic nerežitelné. Aktuálně na nově probíhal zelený týden a včera byl den bez aut, tak... To si to mělo poměrně snadné. Teda. No a já hlavně nemám auto, protože a. já jsem si řidičák udělala, nevím jak, mi ho dali, až začala jsem, když jsem už měla takovýhle břicho, jsem čekala dceru a nedotáhla jsem to před porodem, potom teda jsem se musela hrozně dokopat, abych to stihla do té, do té lhůty, do které jsem musela. Myslím, že mi pan komisař, když jsem měla ty poslední jízdy, tak mi řekla, ať už z toho auta od volantu vypadnu a já jsem od té neseděla v protože se hrozně bojím. Já jsem malá, já nevidím asi. Ach. A jak ráda trávíš čas ze svojí dcerou? Tak nejraději jsme venku, akorát teda ona ne tak ráda jako já chodí. Já jsem hodně chodící typ, já jako jsem schopná jít pěšky, prostě třeba z práce až na anděla, když tam něco potřebuju. Jo, jako nevadí mi, že strávím na té cestě hodinu a čtvrt. Takže většinou venku a ráda teda plave, takže chodíme na bazén. Co v té televizi vlastně jako děláš nejraději? Co dělám nejraději? Drbu. Ja. <laughs> Drbu s ostatními kolegy ve spravodajství uh, politiky. <laughs> Protože odmoderování, tvůrce, vlastně choreografie, vlastně děláš to hodně? Uh, no, jako asi mě nejvíc baví vlastně ty diskuze, že je to živě a mě baví vlastně živý vysílání. Uh, je to takový adrenalin, že jo? A, a je to... Je to uh, Nedá se vlastně tam nic předpokládat předem, protože jako v, jo, v, jo, i zpravodajství je živý organismus a ta diskuze to je ještě živější organismus a, a nevíte vůbec, jako, takhle samozřejmě já tuším, co mi budou odpovídat, protože oni jsou potom jako velice snadno ty politici, kdo říkají, pořád to se jí, ale vlastně jako, jako nevíte předem, kam se ta debata vyvine, takže pro mě je to takové, jsem půl hodinku hezky ve střehu, jo, to, mě, to mám ráda, takže takže asi ty debaty. A zprávy jsou vlastně takový úplně samostatný ostrov. Zprávy, zprávy to je jako. V... To je úplně něco, jako myslím si, že spousta lidí, kteří semka přijdou, tak si uh, často vůbec nedokážou představit, co všechno to obnáší. Já jsem vlastně ve zprávách třeba dělala uh, parlamentní zpravodajsku, nebo byla jsem politická reportérka a mě to teda vyhovovalo, že já jsem trochu hyperaktivní, ale ono třeba, když jedete do sněmovny, takže já prostě už ještě předtím, než začne jednání 9, devět, tak já už prostě jako od osmi plus minus nastoupená ve sněmovně s tím, že já tam scháním drby a do toho mi začnou přesně, skončí ta porada, je deset hodin, skončí porada a najednou vám začnou volat kolegové. Je, prosím tě, ty tam máš tamhle toho, nemohla bys mi nabrat to, tohodle, a nemohla by se stají tohle toho zeptat. Takže vy tam vlastně, jako krom toho, že uděláte poletky od poletky a vrátíte se na barák, abyste postříhali reportáž do těch večerních televizních novin, možná si k tomu ještě švihli nějaký živák, tak vlastně tak tam odbavíte čtyři, pět kolegů, prostě jako co oni potřebujou A já říkám, mě to dělá dobře, jo, že já jsem si vždycky jako napsal, já jsem tak, takový, že to se jako poznáme, s tím, že jako jo, kolik co, a měla jsem to kolikrát fakt po čtvrt hodinách, se mi tam střídali prostě a, a jako, jako, třeba tady tohle, to potom přijdete domů, jako rozvalíte se a fakt jako jste do půl hodiny tuhý, jo. Takže, Vědeme. takže jako tady to, tady to, bylo hrozně náročné, ale říkám, já jsem hyperaktivní, takže mě to vlastně ve chvíli, kdy jsem si tam odfajfkovala všechny ty lidi, se měla nabrat a všechno, co jsem měla udělat, tak jsem měla vždycky hrozně dobrý pocit. Ta televize za tu dobu, co tu pracujete, Báro, prošla spoustu různých změn od majitelů, vývoje, trhu. A to zpravodajství při tom všem je pořád takovým stabilním ostrovem. Je něco... Co s, tím, co s tím spravodajstvím skutečně jako pohlulo, že se něco vyvinulo, jako, že se začalo proměňovat, je to znát? Já si myslím, že vždycky byl znát, vlastně dělal jsem tady 16 let, tady budu v listopadu, a vždycky bylo znát na tom zpravodajství, řekněme, rukopis šéf redaktora. Jiné to bylo, když tady byl vlastně Petr Mrzena s Martinem Ondráčkem, jiné to bylo, když vlastně přišel Vladimír Mužík, jiné to je teď za Kamila Housky a za Michala Kratochvíla. Mě třeba tady tato že Michal a Kamil dávají třeba větší důraz na na nějakou serióznost toho zpravodajství, jak přinášíme vlastně serióznější témata, spousta lidí má zafixovaný a, a vlastně to byla třeba éra toho vládního mužíka, že a, a to byl takový spíš tabloid, jo? Než bylo, že tam bylo hodně prostě takových odlehčených věcí. Jo? vznikla bába pod kořenem a tady tyhle ty všechny věci, to jsou prostě zmrzlá voda, že jo? prostě čím se baví na YouTube, to jsou všechno věci vlastně z této éry a vlastně my se s tím do dneška potýkáme, jo, protože vlastně to, to, třeba se takhle podaří jedna věc, že jo, prostě jako virální, jo, a, a vlastně jako ty diváci si pamatujou to do teďka, jo, prostě jako řeknu vám, my to vůbec nesledujeme, že vy tam máte jenom samý bouračky a tamhle zmrzlou vodu a bábu pod kořenem a přitom tady to už dávno není pravda, prostě posledních jako x let, jo, ale vlastně jako pořád se to s vámi táhne a teďka, teďka, musím říct, že, jako, že ta témata jsou jako pestrá, že je to pořád podávaný, jsou to seriózní témata, ale je to podávaný vlastně tím naším stylem, tak jak my to umíme, tak jak to umí jenom Nova, to jsou vlastně... Uh, máme to, servírujeme to těm divákům s rozumitelnou formou. A to je fajn, si myslím. Je v oblasti publicistiky nějaký formát, kromě volební debaty, který nám chybí? Třeba Vis, nějaká zahraniční reference. Uh, no, já myslím, že. Vlastně máme víceméně obsáhlé všechno. Docela by se mi líbilo, líbí se mi projekt na vaší straně a myslím si, že třeba i něco, co by navázalo na občanský judo tehdejší, že by nově taky slušelo, protože je vidět už na těch zprávách, že lidi to zajímá, lidi, lidi píší a myslím si, že těch témat mimo třeba vlastně kontroly potravy, tak je daleko, daleko víc, která, která by šla zpracovat, jako, jako ve kterých by se těch lidí dalo zastat trávíte uh, čas se svým týmem i mimo pracovní dobu? Moc na to čas není. Ale já musím říct, že jako je tady pár lidí, se kterými asi na to pivo ráda zajdu. Nová 30 let. A já trochu předběhnu 16 let z teba tady dlouho. Co mm. um, co byste popřála nově? Aby byla pořád stejně skvělá, jako je, protože já bych tady 16 let nebyla kdyby nebyla skvělá. Tak hmm. jako musím říct jako, musím říct, že co se mě týče, samozřejmě ke každému se přistupuje individuálně, ale co se mě týče, tak jako já jsem odešla na mateřskou, vrátila jsem se, měla jsem vždycky skvělé podmínky prostě pro abych dokázala skloubit prostě jako ten rodinný život, prostě jako starost o dítě a tu práci a dělat vlastně, jako co mě baví. Já jsem tady vždycky měla obrovskou podporu a vždycky vlastně jako jsem tady mohla dělat na projektech jako 16 let. Já jsem ještě člověk, který jako nerad dělá stereotypní práci a vždycky vlastně se našlo něco, kde já bych se mohla realizovat a vlastně něco jako co třeba zkusit novýho a podobně, že jako, tady v tomhle tom si myslím, že je Nova super, nejen pro mě. Je tu něco jako a, Nová Academy, Nová CM Content Academy, co byste poradila a žákům těchto institucí, tak aby dosáhli 16 let takové krásné kariéry <laughs> Co bych jim na poradila? Obrazovce? Co, bych co je jim to poradila? nejdůležitější? No, takhle, nejdůležitější je to jako chtít dělat, že já vlastně to mám jako koníčka. Já jsem vůbec třeba neplánovala, že budu na mateřský jenom 9 měsíců. Jo. Já jsem jako plánovala, že tam budu třeba 2 tři roky, ale prostě já jsem se bez té televize, ono je to droga, no, co si budeme povídat a říká to spousta lidí, prostě, který jako mají k té televizi vztah. Tak vlastně já jsem bez ní byla hrozně polovičata. Já jsem si přišla jako pak jako, tam asi hraje i ego, samozřejmě. Jo? Prostě jako my všichni, prostě, co jsme před kamerou, jsme jájinci do jisté míry. Ale prostě mě ta televize by strašně chyběla, takže ono alfa omega je prostě, aby vás ta práce bavila. Práce je mi opravdu koníčkem. Jo? Já prostě jako nesleduju zpravodajství, protože musím, ale protože mě to fakt zajímá. Jo? Moc děkuji, Báro. Já taky děkuji za pozvání. A my jsme se s vámi rozloučili. A pokud vás to dnes bavilo, budeme se na vás těšit u dalšího dílu. Na viděnou.